Podle mě líta s přichýkou pan Jaromír Páč, člen LMK Ostrovská Lhota, předvádí vám. Dětka, já jdu tam za Verču, jo? A předvádí vám dvouplošníka stamp SV4, rozpětí 1,40 m, délka 1,23 m, váha kilo 98 a opět je to pohon elektromotorem, tentokrát akci 2826/10. Model byl dokončen letošního roku 2007 a čtyři serva ovládají veškeré čtyři základní funkce, to je směrovka, výškovka, křídelka, motor. Konstrukce modelu je celobalzová, čili stavba balzy, možná nějaký tam smrkový nosníček. A akumulátor Power Ion, opět je to firma Yeti. Koták je ze Solatexu a do baletu na tady ty jedné baterie je asi 13 minut. Má změřený odběr za letu asi maximálně 40 ampér. Výkonné elektromotory, které můžou i přečit pohon benzinovým motorem nebo pohonem motorem na metylalkohol a ricinový olej. Takže vidíte v akci pilota pana Jaromíra Páče, je to člen LMK Ostrovská Lhota, předvádí model dvouplošníku Stamp SV4 o rozpětí 1,40 m, pohon elektromotorem. Model byl dokončen v letošním roce. A jinak, vážení diváci, vy neustále využívejte všech služeb, které jsou tady na naší ploše možné, čili můžete se těšit, když se nám nějak uklidňuje, zaplať pambu. A máme tady stánky s občerstvením, jsou tady stánky s prodejem leteckomodelářských potřeb, je tady stánek Ercerevy. Vážení diváci, a teď prosím vás, zpráva pro vás. Modrý Volkswagen, který začíná 2Z8, má otevřené zadní dveře. Nemusíte spěchat, my jsme si vzali, co tam bylo. Takže modrý Volkswagen, který stojí před letištěm, začíná 2Z8, má otevřené zadní dveře. Že ten Zlín 226 MS, tato maketa je opravdu vypracována do všech detailů. Věnuje jeden z jejich motorů. A i v tomto modelu Zlín Z226MS, což už jsem uvedl, je opravdu maketa, je osazen motor 80 kubických centimetrů valašsko-mezdvíčské firmy ZVZ. To určitě ne. Tak a letí nám pan František Hrbáček. A teď jsou na řadě pan Milan Líbiš, číslo 12. Po něm, když to budete chvilku pozorovat, tak když je na zádech, musí směrovka jinam, než když je normální, potom ty polohy, kdy stojí ve fázi takzvaného nožového letu. Teď musí do toho udělat korekci výškovky, tam nám v určitý moment potom slouží jako směrovka. No, není to, mobilky tam jdou automaticky. Ne ruky, ale ruce, můj pan profesor Český Nigeně. Domíra, růžová, 53, 77, 672, je výkonný let. A toto, to ti má minimálku, jak jinak je to ten akrobat, jo? A při tím to více, ty má trička motora. Čistý, krásný. A to není akrobat, to je vlastně hornobrané. Dva,
bílý let nebyl ještě vyzvednut. Růžová vstupenka 53 77 672. Při tým, když lítáte? Aha, 70 stupňů mi napovídá teďkom vládnoucí mistr Evropy Dan Harachovec a mají opravdu za sebou daný akrobatický figury, který musí přesně provádět. Pro diváky je to poměrně nezáživné, protože tam sedí řada rozhodčích, který hodnotí přesně.